Ano, tvrzník slyším. Návštěva z Číny, ať jde dál. Promiňte, soudruhu tvrzníku, v Číně nám trochu řádí epidemie. Dobrý večer, u zpráv vás vítá Lucie. Ale ino, Luc. Hlavní zprávou dnešního dne je zmizení superhrdiny Batmana v Číně. Na místě už je náš reportér Oldřich Ubling. Oldo, jak to vypadá? Ahoj Lucie, hlásím se z pekingské restaurace. Je zde se mnou nejvěrnější Batmanův přítel Robin. Robine, můžete nám přesně popsat, co se stalo vašemu netopířímu kamarádovi? Ale to já přece nevím. Procházeli jsme se po tržišti. Batman si najednou odskočil, ale už se nevrátil. Všichni víme, že v Číně beze stopy mizí mnoho lidí. Promiňte, pánové, že ruším, ale co si dáte k jídlu? Máme tady vynikající meníčko netopíří masíčko. Vážení diváci, omlouváme se za nepříjemnosti. Mrzí nás, že Olda Ubling. Epidemie čínského koronaviru se stává předmětem politických a zdravotnických debat po celém světě. Nejinak je tomu i v našem parlamentu, debata o koronaviru je velmi vášnivá a může vám z ní být pěkně šoufl jako z toho koronaviru. Dámy a pánové, jsem rád, že jsem se konečně dostal ke slovu přes neustálé a nekonečné výlevy pana premiéra Andreje Babiče. Vy si děláte srandu, ale mně se vrátilo mládí. V roce 1993 nakukala banda STBáků českému deníku, že v ústřední vojenské nemocnici Praha kultivují bakterie pravých neštovic a prodávám je do Iráku. Žaloval jsem to a vyhrál omluvu a finanční odškodnění. Dnes již mohou STBáci pomlouvat beztrestně. To je pokrok. Už víme, kdo může za koronavírus. Prostě to tak je, pane redaktore, ať se vám to líbí nebo ne. A pane prezidente, co říkáte té světové epidemii koronaviru? Podívejte se, pane redaktore, české pivo je světová špička. Proti tomu právě to uváděné mexické pivo Corona je nechutná břečka. Ale nemluvil bych v tomto případě o epidemii. To mohou dělat jenom novinářští hlupáci, jako vy, pane redaktore. Lidé venku na ulicích mají úplně jiné starosti. Paní Dano, jak se na epidemii připravujete vy?
Nemyslíte si, že kolem toho panuje zbytečně velká hysterie? Je to neskutečná ubohost. Lidi jsou jak praštění, pokud je člověk zdravý, tak mi přijde zbytečné chodit s rouškou. Dnes jsem jich pro dceru koupila 30 a paní říkala, že lidi blázni už všechny ostatní dávno vykoupili. Přebojujeme na tiskovou konferenci, kde promluví mluvčí prezidenta Jiří Ovečka. Dámy a pánové, s naléhavým poselstvím vystoupí prezident republiky, pan Miloš Šaman. Dámy a pánové, v celých dějinách jsme přežili mnohem horší a větší epidemie, než je současná epidemie koronaviru. Koronavirus určitě příliš dlouho nevydrží, protože nesmíme zapomínat, že je Made in China.